Tak naším dalším hostem je herec Jan Cina. Já tě zdravím. Ahoj. A moje první otázka je, jaký je tvůj poslední projekt? Nebo na čem teďka pracuješ? Poslední projekt, který jsem dokončil vlastně před třeba týdnem, tak je Pustina, taková nová miniserie osmidílná pro evropskou HBO. A premiéra bude někdy na podzim. A pak jsem taky dotočil vlastně pohádku pro Českou televizi, novou vánoční pohádku s Ivanem Pokorným. Tak, tak. Mm-hmm. Moje další otázka je, možná už trochu tuším odpověď, ale já vím, že ty kromě hraní v klasických filmech hraješ hodně ve studentských filmech. Mm-hmm. A otázka je, co preferuješ, co je ti milejší? No, jako těžko říct, ale... jako to možná bude hrozný, ale občas člověk si řekne, že třeba už do nějakého studentského filmu jakoby už nepůjde, protože prostě to vždycky obnáší spoustu nějakého jako tvrdý práce a rozčarování nebo řešení problémů, který nastanou třeba nějak jako překvapivě. Ale pak to vždycky nakonec je jako hrozně dobrý a stejně do toho člověk jde jako znova, takže nedokážu říct, co, jako každý je trošku jiný, protože prostě s nějakou renomovanou produkcí je to všechno nějaký jistější, ale vlastně oboje má pro mě nějakou svoji hodnotu a na obojím vždycky si z toho jako vezmu, co můžu. Mm-hmm. Já, jestli se nepletu, tak ty jsi zašel s divadelním vzděláním? Jo, já jsem vystudoval všechno, co je tady možné vystudovat, prostě střední konzervatoř a mám DAMU, takže jsem prostě MGA, Jan Cina, diplomovaný specialista, což jako nevím, k čemu je, ale mám prostě tituly, že jsem pan herec. No. Jo, dokonce i tady ve Zlíně ještě jedna herecká voška, kdyby si ještě... Zkusím, dobře, děkuju. A další otázka, jako co ty vlastně preferuješ? Ty preferuješ divadelní herectví nebo filmové herectví? Jako všechno, prostě samozřejmě tak tím, co člověk dělá, tím se nějak jako dál posouvá, furt se vzdělává, zjišťuje, co mu jde, co mu nejde, ale baví mě ta kombinace toho právě, že mám možnost dělat oboje si zkusit, takže nedokážu říct, co preferuju víc. Mm-hmm. A my tady ještě v rámci filmu máme i castingy pro malé děcka, který se chtějí stát herci. Máš nějaký ultimátní tip, který by si přidal všem mladým začínajícím hercům, jak se dostat do filmového průmyslu a stát se úspěšnými herci? To asi nemám, jenom jako já, když jsem byl malý, že jsem něco točil poprvé, když mi bylo třeba 10 let, tak jenom, aby se jako připravili na to, že budou hrozně rozčarovaní, protože to prostě není o tom, že si jenom tak hrajou, ale musí vstávat, když si jim nebude chtít vstávat, musí být veselý, když budou chtít být smutný a tak. A spoustu dalších věcí, takže ať to jako zkoušej, ale je to jako dřina. Tak jo, já bych ti rozhodně poděkoval za interview a užij si zbytek festivalu. Děkuju moc, děkuju za pozvání. Tak. Ahoj.